Pánové, já vás zdravím. Chtěl bych vás nalákat na stream, který je zdarma, kde se můžete v živém chatu ptát na cokoliv ohledně diagnostiky motorů, takže osciloskopy, paralelní sériová diagnostika a tak dále, vaše případy z praxe. Rád k ním budu mít nějaký komentář, rád se s vámi i podělím o své nějaké případy. Pojďme se spojit, pojďme diskutovat, pojďme přicházet na nové a nové skutečnosti. Věřím v lidskou pospolitost, v lidské spojení, myšlenek a že v jednotě je síla. Pojďme, jdeme na to.